hezký. A na první auto dobrý, ne? No dobrý, no. Sice jako nebudu mít co jíst, ale... No to je hezký teda. Čau, tady Freescoot, vítám vás u tohoto dalšího videa a jak můžete si všimnout na první pohled, tak tady to video je mega speciální, protože jsem v autosalonu Toyota a jdu si vyzvednout auto, který mi Toyota půjčilo na týden, protože s Májou jedeme za kamarádem na ples mimo Prahu a potřebuji nějaký auto, ok? Takže jsme se domluvili s Toyotou, že mi nějaký půjčej za nějakou fotku na Instagram, ale já jsem chtěl udělat něco víc pro ně, protože jsem mega vděčný, takže jsem udělal i tady to video. Takže tím pádem tady to video není sponzorovaný, tady to video nemá nic společného de facto s Toyotou, protože jsme se domluvili pouze na fotce, takže tady to video je jenom prostě z mý dobrý vůle, takže jenom abyste si nemysleli, jo, že to je sponzorovaný, není to sponzorovaný. Proč se tady to video jmenuje, že to je mé nové auto, tak je to z důvodu, že teďka pojedeme za mámou a já jsem jí už říkal před pár dny, že si budu kupovat nový auto. Jo, ona mi samozřejmě jakoby věřila, byla teďka trošku jakoby překvapená, protože jsem mi říkal, že nemám moc peněz, ale že to budu platit na leasing. Pojedem teda za ní, řekne mi teda, že to je naše nový auto nebo že to je moje nový auto a uvidíme, co na to bude říkat a jak na to bude reagovat, protože to auto, jak jste mohli vidět podle náhledovky, tak je růžový. OK, jdeme na to. Toyota Aygo, růžový magenta, jdem ven. Tak jo, klíčky máme a jdeme najít naše auto, který už teda popravdě tamhle vidím, zkusím ho odemknout. Zablikalo. Jdem tam. Toyota GT86. Akorát, že na to moc nevěřím, Máje, že bych ji nechal řídit tady to, to se bojím o svůj život, přece jo, řidičák má, no tak řidičák máš pár měsíců, jo. Takže tady to by bylo moc silný na ní, ale tady to krásný, růžový Toyota Aygo, to je ideální auto pro moji přítelkyni, pro moji Máju, že jo. Prosím. Oh. Jak se poskakuje. Oh shit. To je máš klíčky? Tak jo, jsme v autě a jdu zavolat mámě. Teď je ready. Snad nespí. Je pozdě už. No, ahoj. Ahoj, jsi volal. No, kde jsi byla? Kde to nezvědáš? No, protože jsem koukala na chvíli na televizi. Jo, takhle, tak abych tě nerušil, tak to nezvedla. Ne, no tak já zvědám, mám ten zvuk. Okej, okay. Hele mami, za 20 minut budem u tebe, jo? Jo, dobře. Počítáš s tím? Počítám s tím, a jo. Pojedem, tak si nějak obleč, pojedem na arkády, na dort třeba, nebo na kafe. Dneska? Teďka? No teďka, no, to je na chvilku. Ježišmarja, tak jo, a kdo bude řídit? Mája. Jo, to jsem se podýchla. Dobrý, tak jo, tak za 20 minut jsme u tebe. Nebo jsme teďka v Modřenech, takže možná za 15 už. Tak já se oblíknu. Tak šup, tak pa. Ahoj. Ahoj. Tak jo, pojedem teďka za mámou, ukáže mi auto, řekne mi samozřejmě, že to auto je moje, jsem to koupil na leasing, ona bude úplně zděšená, když na to nemám peníze. A pojedem na arkády na něco dobrýho kýdu. Jdem na to. Hezký. A na první auto dobrý, ne? No dobrý, no. Sice jako nebudu mít co jíst, ale... No to je hezký teda. Pojď se podívat, to je fakt hezký auto. Je to hezký, to je fakt hezký. Je. Mm. Jedinčko, to je hezký. Ta barva prostě, ne? Prostě ideální pro tak. Mě, pro kluka. Hezký je, fakt je hezký, no. Prostě je to prostě super krásu. Je na široko, já možná podělám to. Ale krásný, ne? Krásný, je fakt tak jenom, hezký. Já se přiznám, to samozřejmě není moje. Já jsem se nekoupil samozřejmě, to mám půjčený o to, ty na týden, protože jedeme s Májou za kamarádem na ples mimo Prahu. Takže mám půjčil tady to krásně auto, nejsem blázen, abych si koupal růžový auto a hlavně nejsem blázen, abych si koupal auto, když mám řidičák. Najdu. No přes ještě k tomu. To jsem šla. Ale věřila jsi mi. Ne, tak já jsem šla jako... Věřila jsi mi. Ne, ne. Takže jsem stala prej. A to máš jako, už má SPZ-ku? Říkám, jo, jo. Ale dobrý, ne. To je skvělý, děkuji moc ještě jednou. Tak lidi, posunuli jsme se v čase, je další den a já jsem se rozhodl, že vám tady to auto ukážu trochu víc detailněji, ukážu vám, jak to vlastně vypadá, co je vevnitř a takhle, nějaký specifikace, nějaký informace o tady tom autu, tak si přečtěte v popisku, jestli vás to zajímá, protože já se v autech absolutně nevyznám. Jediný, co vím, že tady to auto má 72 koní a že žere 4,1 litru na 100 km, to je všechno, co vím. Takže o většině informací, které by vás zajímaly, tak se podívejte do popisku, máte tam odkaz na tady to auto, abyste se přečetli, co
vlastně v tom. Není to nic silného, je to prostě malý auto do města, ale myslím, že to je naprosto skvělý. Hlavně to je 2018 novinka, je to kolínská Toyota iGo, ok? Půjdeme se podívat, jak to vypadá detailně. Tak jo lidi, tady je konec tady toho videa, jestli se vám video líbilo, tak dejte určitě palec nahoru, napište mi komentář, co se vám líbilo, co se vám nelíbilo a video rozhodně můžete sdílet a sledujte mě na Instagramu, sledujte Toyotu na Instagramu, protože nám půjčili tady to auto na týden a sledujte Maju na Instagramu za to, že to natočila. Mějte se hezky, já se s váma loučím a peace váma lidi. Já jsem frýsku, se mnou jde celý kluk, děláme hluk, se mnou jde celý kluk. Já jsem frýsku, se mnou jde celý